lásky, vítám vás u dnešního videa a tohle je vlastně první video, který točím po novém roce, jinak jsem měla všechno předtočený a ještě nějaký pořád mám. A tohle je vlastně první video letošního roku, takže ahoj, já vás vítám v novém roce, ještě jsem vás neuvítala, takže ahoj. Pohodě. Tak a dneska to bude líčení. Měla jsem chuť se namalovat, protože teďka byla týden nemocná, takže mě úplně jako make-up chyběl, takže jsem chtěla nějaký líčení vytvořit. No a vlastně jsem ještě nikdy netvořila líčení s touhletou paletkou od Freedomu. Když jste si o to psali a já jsem vám to možná i slibovala a vůbec nějak jsem si neuvědomila, že jsem ten tutoriál neudělala. Takže dneska je to teda líčení s touhletou krásnou paletkou od Freedomu. Jmenuje se Pro 12 od Audacious, nevím jak se čte, 3. Bude to asi nějaká zase verze Iconic paletky. Iconic? Iconic 3 paletky od Urban Decay, si myslím, že to bude zase něco na to brdo. Ale ty stíny jsou prostě nádherný, je to paletka na každodenní použití, jsou tam pěkné barvy, jsou tam vlastně i takové přirozené barvy, jako všechny stíny z toho já bych třeba nosila a nosím do práce, protože to jsou prostě moje nejoblíbenější barvičky a používám teďka docela dost často. I loni. Prostě je to taková paletka, po které vždycky šáhnu, když chci něco rychlého, hezkého a jako tak, no. Prostě se s ní dají vytvořit hezký takový přirozený looky. No a dneska jsem teda jeden takovej vytvořila, takový třpitivej. Myslím, že by se to hodilo docela možná i na nějaký blest, třeba maturiták nebo něco takového. Je to takový na večer takový hezky třpitivý, takže já myslím, že tam by se to určitě hodilo na nějaký ten blest. Ale já tohle to bych šla normálně s tím i klidně do práce, to mi problém nedělá, jako tohle takový běžný líčení, co já obvykle i třeba jako nosím, ale s tímhle jsem se trošku víc vyhrála, než to, co obvykle třeba ráno tam něco načmárám a mám hotovo a jdu. Ale s touhle paletkou většinou tvořím takový hodně podobný looky, jinak třeba střídám takový ty, co dám přes celý víčko. Jinak do záhybu vždycky dávám tady ty dvě barvičky, ty jsou takový úplně nejlepší a tady to je taková dobrá blendící barvička, kterou dávám vlastně přes do celého záhybu. Takže to je takový, fakt dá se s tím vytvořit takový univerzální look na každodenní líčení, takže můžete se dívat, jak jsem vytvořila tohoto líčení. První použiju korektor od Astoru, který dám na víčka jako podkladovou bázi. A zapracuju ho houbičku, která je tak trošku už za zenitem. Jelikož ten korektor od Astoru je hrozně lehoučký, tak ještě použiju tenhle ten tuší. A zafixuju transparentním pudrem. No a dneska použiju izolepovou metodu, takže se zde na konec víčka nalepím izolepu, aby jsme ohradili vlastně ty stíny, kde chceme, aby nám končily. Z paletky od Freedomu si vezmu tenhle ten růžovo-hnědej stín a nanesu ho do záhybu oka. Těsně pod něj nanesu o trošku tmavší stín. A do vnějšího koutku oka ještě zase tmavší stín. On nám to vytvoří pak takovej přirozenější přechod. Přes celý víčko nanesu tenhle ten krásný růžový perlatový stín a nanesu ho prstem, abych z něj dostala veškerou pigmentaci. A je pak úplně nádherný. No a pomocí tmavě fialového stínu udělám takovou rozblenděnou linku.
a ten nejsvětlejší stín použiju pod obočí. No a odkryjeme naše dílo. A povedlo se. No a jdeme na pleť a já dneska použiju tenhle make-up Astral Matitude od stínu Ivory, který úplně nádherně voní a hezky hydratuje a vypadá moc pěkně. Tak, teďka korektor a dneska camouflage cream, který teda jako trošku mi došel, takže pak použiju ještě další. A opět zapracuju houbičku. A jako vždycky všechno zafixuju pudrem a dneska mám teda pudr od kosmetiky Moja. A jdeme konturovat a dneska použiju tady tenhle ten bronzovací pudr od NYC a dneska teda použiju i tenhle ten konturovací štětec od Makeup Revolution a je úplně skvělý, krásně se to s ním rozblendí a udělá pak hezký kontury. Dodáme barvu tvářenkou a mám dneska tady tuhletu od Trendy Dab, která je úplně skvělá. Tak teďka rozjasníme a já si vezmu tenhle ten rozjasňovač od Freedomu, který je hodně, hodně jemňoučkej, takže se ho nemusím bát namíst nějak víc. Tak, doděláme spodní víčko a zase si vezmu ten hnědý stín a nanesu ho po celý linii spodní řas. A do vnějšího koutku ještě i ten tmavší. Aby jsme oko ještě zvýraznili, tak použiju černou tušku na spodní waterline. Tak, další na řadě je řasenka a já použiju tuhletu Poplashes od Trendy Dab. Jdeme na obočí a u mě je to klasika, vždycky pročesat, zafixovat gelem, znovu pročesat a potom vykreslit tuškou. No a na rty dneska použiju tušku od Maybelline Color Drama v odstínu Berry Match. No máme hotovo.